stojíme za kapelou Vítr pro 3 osoby. Tak diváci, doufám, že zůstanete s námi a jdeme se podívat na dnešní reportáž. Hej to sem, ty vole. Co chceš? Mám mikrofon, ty krávo, debilní, vole. No. Tak. Já vás všechny vítám. Nedělní Morty. TV Morte. Aha. Aha. Tak, dneska v našem pořadu se projíme za kapelu Vítr pro 3 osoby. Nejslavnější kapelou vlastně asi na celých 8 až 9 stupních severní západní polokoule. Ale bohužel se nás dělí asi 22, 32. Láďo, kalkulačko! Jak nemáš ty krávo? Hlavně, že jsem ti říkal, vem tu posranou kalkulačku, ty debil! No, prostě nás dělí hodně kilometrů. Takže vážení diváci, já vás nebudu zdržovat a vypravíme se směrem na zámek na severním polu, kde sídlí kapela Vítr pro 3 osoby. Doufám, že nevypnete obrazovky a budete mě následovat. Ještě kvůli žádné kapele se nepodnikla turu až na severní pól. Sakra. To je to nejlepší kapela na světě. Tak jsem dramácím, ale člověče. Se musím optat, tak oni podnikají jako ty cesty na ty turné. Touhle tou poušti, no. Je? Tam jsem brdel. To bych chtěl jaký ty? Jak si tomu říká? Já nevím, co myslíš. No ty, takový ty vole, normálně tenisový pálky vole na nohy vole. No víš co myslím? Ne. No prostě jdeš a máš vole rakety na nohou vole. Aby ses nepropadl do sněhu. Jo, sněžnice. Sněžnice kurva vole. To mi řekni vole, ty na nich normálně musí házet maratony ty vole. Protože vole, normálně už se tu na severním polu ty vole, to jsou magoří. Jsou to prostě magoří vole, já tuhle kapelu prostě životě nepochopím. Jako, já vím, že jako někdo sam jako oni prostě, co jim dělali přeskutvený Black Sabbath vole, Manowar vole, Judas Priest. Se si můžu líbit jako na severním polu. Ale v tomhle? Pijom. Hele, jakože já už jsem dělal rozhovory se spousta kapelama. Tak jsem nikdy nešel takovouhle treku. Není tady hospoda. Není tady vodka. Není tady vůbec nic! Tak, já vás všichni vítám tady u zámku na severním polu, kde sídlí kapela Vítr pro 3 osoby, se kterou jsme dneska celou dobu cestovali, aby jsme si mohli ten rozhovor. Tak já vás vážení diváci vítám a pojďte se mnou dál. Tak, my jsme konečně dorazili na zámek na severním polu a já tady konečně vítám basáka Vítr pro 3 osoby, Tomáše Alfonse Fialu. Já čekal zpěváka. Zpěváka? Jo, chtěl jít se mnou. Pane zpěvák? To je zpěvák. Pan zpěvák není vidět. Pane zpěvák? Počkejte, ne, pane zpěvák. Musíte na kameru. Vy pořád nejste vidět. Pane zpěvák, tamhle na kameru se musíte dívat. Ne. Bože můj, máte uchylnýho zpěváka. Jak to nejlepší, kterého se sehnali. A mezi námi nejlepší na světě.
Vody váš zpěvák onemocněl hluchem a sluchem. Jo, to bylo tenkrát, když jsme jeli tu šňůru, Mejdí nám dělali před kapelu. No, No samozřejmě to byl rok 89. No, byl to přelom roku 89-98. Ale... No, to jsme měli tu šňůru s těma Mejdnama. A oni jak ty hráli potichu, taky nazvučili úplně maximálně na hlas, co to šlo. No pak jsme tam nastoupili my, že jo. No ty vole, ta hlasitost byla taková, no diváci, to si dokážete představit, mě z toho skoro slezli úplně a koulích, jo. Já vím, že vy jste tam tenkrát toho diváka oběsil na basovém Ečku. To je možný, já byl tenkrát hrozně možná, já si zase tak detailně nepamatuju. No, pustil bych záznam, bohužel samozřejmě Interpol všechno musel smazat, protože samozřejmě výtah pro 3 osoby, prostě vaše kapela, to už je kurva něco, pardon, sakra něco. To už je kurva něco! Tak si budeme mluvit o tom, jak vlastně vy jste se seznámili tady s naším zpěvákem. To je právě skutek, teda. Jo. To bylo úplně takovou náhodou. A jsme chodili chlastat do jedné hospůdky. No a scháněli jsme zpěváka, že jo, přeci jenom jsme nejlepší, tak jsme potřebovali někoho nejlepšího. No a kytarista se takhle jednou vožral, zmizel na 2 dny a pak se vrátil s ním. Kde ho našel, to nikdo neví. Mluvit o tom nechci. No, tenkrát se říkalo, že váš kytarista si vázal kenčky od bod který si genitálí. Je to pravda? No to je naprostá pravda, ale nejenom ke genitálím, jo. Tam v tom hráli nějakou roli konečník a to nemůžu před 10. říkat tuto. No, takhle, dobrý. No, ne, to nevadí. A teď mi řekněte, jak vy jste se vlastně dostal, nebo jak vlastně vzniknula kapela Výtah pro 3 osoby? Je napeklitá otázka. A začíná zase takovou zajímavou příhodou. To jsme tenkrát chlastali. A řekli jsme si, že v nás něco dříme. Ale nikdo jsme nevěděli, co to je. Až pak jsme jednoho dne vzali nástroje do ruky a rozezněly se líbí tóny, takový, který v životě ještě nikdo neslyšel. Tak bylo jasný, že prostě z nás musí být kapela. Jasně, ale já vím, že my jsme tenkrát měli problémy, protože jsme nacisti, nás jako odsuzovali. No, ale nejenom nacisti, to byli komunisti a ty vole všechno, jo. No tak jako taky se divte, když vy jste byli v koncentráku a zpívali jste ty vole Morgan chlastal haleluja. A samozřejmě jako i ty židí, jo, vlastně mě třeba na vás pobavilo, že vy jste byli vlastně v koncentračním táboře, kde bylo plno židů a vy jste zpívali tenkrát samou píseň Judy svině. Ne, to bylo asi trošku jinak, jo. To bylo žid is shit, abych vás poopravil. Jo, no tak samozřejmě jako tuhle píseň dneska není těžký se protože Starý Řím zakázal, Nový Řím zakázal a vlastně... Na černém trhu seženete single, ale ještě na LPčku. Jasný, tak tam si musím poradit. Ale pravda, že vlastně i Schwanzenberg, vlastně, ona vlastně z písničky, jak jsem do Jude i svině je vlastně dnešní národní hymna. No ale tak ono se není čemu divit, že jo? Když máte jakou kapelu, jakou máte, všichni oslavujou, jste prostě nejlepší, že jo? Tak se není čemu divit, že jeden z nás židů se stal národní hymnou. Já to beru, samozřejmě je to pro mě čest. A naprosto to chápu. Jako, je samozřejmě pravda, že vlastně spousta vlastně kapel a vy jste vlastně total, brutal, heavy massacre, negr metal, jestli se nepletu, je uvedeno vlastně na CDčkách, tak jste vlastně byli, jak říci, jste byli jako vzorama, vlastně jako jak Black Sabbathu, AC/DC, Iron Maiden, Samozřejmě. Judas Priest vlastně ty podle vašeho posledního alba vlastně se snažili vyvíjet. Jak to teda vlastně opravdu je, jo, jako jak to celý všechno řekl, jako ten zvuk té kytary, jak jste na to vlastně přišli? No jednoduše. Takhle.
že to je kreten. No dobrý, já si myslím, že už je zrovna diváky, tuším, že máte vlastně, teď budete mít turné 29.13.2658, tak máte, tuším, vlastně pod lampou, byste měli koncert, ne, jestli se nepletu. No, startuje to pod lampou, jo, pak hrajeme v Národním divadle, máme koncert, jo, pak to ženeme na Grónsko, jo, nahoru, pak se vracíme přes oceán do Antarktidy, jo, a pak to nakončíme nějakou chlastačkou, nějaké hezké hospůdce. Dobrý, tak, hele, já ti děkuji. Jo, a to taky. Rád jsem tě poznal a ať se mi to půl daří dál a Mort TV, uvidíme se příště. Vítá! Už mi to bude sračka. Takže, my tady vlastně, než Al Tomáš Fiala odešel, tak mě naučil, jak oni hrajou tu naši národní hymnu, jo, a ono to zní asi nějak jako takhle. No a takhle nějak jdete až do zhrnutí. Takže já vám děkuji za slednutí dnešního pořadu Mort TV a nezapomeňte... Já se učím u konce pořadu TV Morte. Aha. A těším se s váma na další díl, kdy budu dělat reportáž o nejúspěšnějším seriálu Statečný John. Tento seriál trhá miliardy a miliardy dolarů a přečil úspěšnost Pána prstenů, Hry o trůny, Harryho Pottera. Tak se těším u dalšího dílu TV Morte, kde se určitě uvidíme. Nashledanou.